Takže zkusme teď projet další dva proroky. Ten první je snad nejkratší, protože má jenom jednu kapitolu, a to je prorok Abdiáš. Prorok Abdiáš se většinou dává jako to dobové pozadí, je pád judského království, kdy definitivně padlo. A kdy padlo judské království? V roce 587-586. Ano, a když všechno padlo, celé království je pryč, hlavní město je pryč, chrám je zbořen, tak teď tady Abdiáš má svoje poselství. A je to znovu poselství soudu. Co znamená slovo Abdiáš? Až na konci je Hospodin a Abdiáš je, ta první část je od slovíčka sluha nebo služebník. Takže je to služebník Hospodinův. Nebo taky můžeme říct, když někdo slouží Hospodinu, je ctitel Hospodina, tak je to ctitel Hospodinův. Ano? No a teď tento ctitel Hospodinův, tento služebník Hospodinův, je povolán Bohem, aby pronesl soud. Tentokrát nad kým? Je to soud nad Edomem. Kdo byl Edom? To byli ti nejbližší sousedi, že? Hned vedle. Ano, spojení s Ezauem. Já jsem jednou tuto knihu četl v prostředí, které bylo velice vhodné pro to. Byli jsme v Petře, byl jsem tam se svými studenty a tam, když jsme se dívali na vysoké skály, na ty útesy, když jsme byli na místě, kde se možná i prováděly lidské oběti, když jsme tam byli v tom jejich chrámu v Petře, tak jsme se dívali na ty okolní pevnosti a tam jsem tenkrát četl tuto krátkou knihu Abdiáše. A moji studenti, když jsem skončil, mi říkali, tak takhle vizuálně jsme to ještě nikdy neviděli. Že přesně to, o čem je tady řeč, když se díváte jakoby kolem dokola, tak to můžete sledovat. Ano. Takže je to tady mluveno, je to řeč o soudu, který padne taky i na Edom. Proč přijde soud nad Edomem? Protože to byli oni, kteří místo, aby pomohli Judsku, když přichází nepřítel, tak se z toho radovali, tleskali a smáli se. Oni byli velice pyšní. Měli radost z toho, že Izrael padl. Byli to jejich příbuzní, že? A oni sami se z tohoto násilí, které se provádělo nad Judskem, radovali. A právě proto zde se mluví o Hospodinově dni, který přijde proti všem národům, včetně také Edomu. Myslím si, že už nemusím rozvádět tuto situaci, jenom vám přečtu několik veršů, abyste si uvědomili. Kdo z vás byl v Petře? Je tady někdo, kdo byl v Petře? Ano, takže... Přes video, takže aspoň jste viděli přes video. Ale když jste v Petře, tak to nejde o to, jenom o to místo té Petry a ty skály, ale taky to, co vidíte v pozadí, kde vlastně ten Edom, potomci Ezauovi, skutečně bydleli. A tam jsou ty vysoké skály, ty útesy. No a podívejme se třeba do verše 2. a 3. i 4. Hle, mezi pronárody tě činím maličkým, budeš ve velkém opovržení. Opovážlivost tvého srdce tě zavedla. Bydlíš v skalních rozedlinách. Kdo jste šli do Petry a viděli jste, nebo jste viděli video, tak je vám to velice blízké. Sídlíš vysoko, v srdci si říkáš, kdo by mě strhl k zemi? Tam se říká, že když jste v Petře a díváte se na ty vysoké hory v dáli, tak tam měli své tvrze a když chytli nepřátelé, tak je tam vzali nahoru a potom z těch vrcholků je zhazovali dolů do těch propastí. Ano.
Takže oni se cítili velice bezpeční. Byli na horách, v skalách, nic se jim podle nich nemohlo stát. A taky to bylo velice těžké pro nepřátele, to, což víme z dějin a z historie, dobít takovéto území. Tedy ta jejich pýcha zde byla ve svém srdci, si říkali, kdo by mě strhl k zemi, i když si založíš hnízdo vysoko jako orel. Ano, to všechno jsou ty narážky na to prostředí, které tam je. A položil je mezi hvězdy. Strhnutě odtud je výrok Hospodinův. Pro násilí verš 10. Na tvém bratru Jákobovi přikryje tě hamba, budeš vyhlazen na věky. Verš 15. Blízko jeden Hospodinův proti všem národům. Co jsi učinil ty, to bude učinil tobě. Vrátí se ti na hlavu, jak zasluhuješ. No a pak je závěr celé knihy. A poslední verš říká, vítězové pak vystoupí na jinou horu. Ne na ty hory toho Edomu, ale na horu Sion, aby soudili Ezauovu horu a nastane království Hospodinovo. Takže ve chvíli, kdy skončilo Judské království, je tady pohled na dvě skutečnosti. Je tady zaprvé pohled na to, že přijde soud taky nad národem, který se radoval z porážky Judy, a za druhé, že bude nastoleno Boží Hospodinovo království. Kdy království zemské padá, je tady pohled na věčné království. A tím vlastně prorok taky potěšuje Boží lid. Ve chvíli, kdy všechno padlo, kdy všechno bylo zničeno, ukazuje ano. Den Hospodinův přijde a tento den Hospodinův je nejenom den odplaty, není to jenom den soudu, ale taky den, kdy se zřídí to Boží Hospodinovo království.